Všemohoucí svobodnější duše, Země Česká není jediná, která potřebuje vaši pomoc. Nastal čas, abychom všichni spojili své síly, protože chceme šťastně žít a s láskou vychovávat naše děti. Chceme svobodně dýchat a radovat se z každého nového dne. Proto je potřebný návrat k přírodě. Být s přírodou v souladu, být v souladu s celým vesmírem. A k tomu existuje vpravdě krásná a progresivní cesta. Spolupráce. Spolupráce jednoho skrze druhého jako jediná bytost, která nám otevře cestu do nového, lepšího světa ve svobodě s mírem. Lidé na celé planetě už ví, že spolupráce je mnohem lepší než konkurence. Spolupráce znamená bohatství a hojnost pro každého. Když lidstvo celé planety potáhne za jeden provaz, budou všichni vítězi. Existuje něco, co dokáže znovu dát lidi dohromady? Dle kosmického zákona ekonomie, inspirováno teorií Silvio Gesla a odzkoušeno praxí ve městě Vergl, v srdci Evropy, v zemi české, vzniká něco, co spojí lidi a celé národy. E-koruna. E-koruna je dokonalý stroj, který byl tvořen s láskou a pochopením ke každému stvoření na planetě Zemi. Aby e-koruna mohla sloužit všem, potřebuje společenství lidí. Společenství lidí, jejich srdce jsou plná lásky, soucitu a pokory. A přesně takoví lidé žijí v srdci Evropy. V zemi dvouocasého lva, v zemi české. Praví tvůrci, zakladatelé a první uživatelé dávající život něčemu, co změní svět k lepšímu pro všechny. Historie je důkazem, že se umíme sjednotit pro dobrou věc. Být volný. Dokáže znovu dát lidi dohromady? Dle kosmického zákona ekonomie, inspirováno teorií Silvio Gesla a odzkoušeno praxí ve městě Vergl, v srdci Evropy, v zemi české, vzniká něco, co spojí lidi a celé národy. E-koruna. E-koruna je dokonalý stroj, který byl tvořen s láskou a pochopením ke každému stvoření na planetě Zemi. Aby e-koruna mohla sloužit všem, potřebuje společenství lidí. Společenství lidí, jejich srdce jsou plná lásky, soucitu a pokory. A přesně takoví lidé žijí v srdci Evropy. V zemi dvouocasého lva, v zemi české. Praví tvůrci, zakladatelé a první uživatelé dávající život něčemu, co změní svět k lepšímu pro všechny. Historie je důkazem, že se umíme sjednotit pro dobrou věc. Být volný. Je společenství lidí. Společenství lidí, jejich srdce jsou plná lásky, soucitu a pokory. A přesně takoví lidé žijí v srdci Evropy. V zemi dvouocasého lva, v zemi české. Praví tvůrci, zakladatelé a první uživatelé dávající život něčemu, co změní svět k lepšímu pro všechny. Historie je důkazem, že se umíme sjednotit pro dobrou věc. Být volný. A první uživatelé dávající život něčemu, co změní svět k lepšímu pro všechny. Historie je důkazem, že se umíme sjednotit pro dobrou věc. Být volný. Historie je důkazem, že se umíme sjednotit pro dobrou věc. Být volný. Takže já jsem si říkal, jak tento pořad zahájím, a já jsem si říkal, že ho zahájíme nějak jinak než krásný nebo překrásný dobrý podvečer, dámy a pánové. A jsem si říkal, že vám řeknu takovou floskulní větu, která se bude takhle asi prezentovat jako k
krásný nový život, přátelé. Něco, co začíná, je právě tady a právě teď. Přichází nový systém, nový world order, takže nový světový řád, který má jméno e-koruna. A proč bychom ho takhle nemohli přijmout? Jako můžeme ho takhle nazvat? Máme tady dnešní pořad, je tady středa, je 17. hodina. Já jsem dneska tak stíhal vyslání, protože jsem jezdil po kopcích na kole a máme tady Jirku Sapetu, máme tady pořad o systému, který změní naše dějiny a mně se líbí, jak v poslední době čtu všechny ty články o koronaviru, o tom, jak světová ekonomika kolabuje, jak budeme muset se neskutečně zadlužovat na dlouhá desetiletí a vždycky si říkám, máme tady systém, máme tady řád, máme tady prostředek, který, když se ho chopíme, tak nám tuhle situaci vyřeší. Přátelé, dneska je tady skvělý pořad, který byste měli všichni slyšet, který byste měli sdílet a který byste měli prostě tak nějak vnímat srdcem, že opravdu to je to, s čím si dnešní světová vláda, dnešní politici, dnešní ten světový řád neví rady a my vám přinášíme alternativu, my vám přinášíme řešení. Ahoj Jirko, jak se máš? Přeju ti krásný a přenádherný dobrý podvečer a já ti dávám slovo, prosím. Takže přenádherný podvečer všem milým posluchačům a samozřejmě i tobě, Radku. Já se, jak jsi zmínil ten nový světový řád, tak jsem si představil, jak kolik lidí vyskočilo ze židle v šoku. Ale samozřejmě může se to tak nazvat, může se to tak pojmout, protože je to jedna z možností. Jo? Hele, já jsem přišel právě na jednu takovou podstatnou věc, že vždycky, když poslouchám nějaká slova, nějaké názvosloví, které něco vyjadřují, tak pokud to máme zafixováno jako něco špatného, právě ten New World Order, nový světový řád, tak vždycky to máme spojené s nějakou nadvládou, s něčím, co je špatného a když my bychom ten světový řád prostě to, co bude nahražovat tohle, co teďka je, právě vlastně nazvali tou e-korunu, tak jako můžeme tomu dát i ty pozitivní niance. A v tu ránu to bude něco jiného, úžasného. A jenom na nás, co si dovolíme, aby to bylo, jestli to bude v negativním nebo v pozitivním tom vyjádření. A já si myslím, že pokud se bude týkat e-koruny, e-demokracie, e-vzdělávání a vůbec všeho, co má energetiku v tom podtextu, tak to bude vždycky pozitivní. Jiří, máš to? Jo. A právě ta dualita je taková celkem i trošku téma i na tom začátku. No, takže malinko si mi nahrál. Takže. Ale z kraje se chci malinko vrátit k tomu poslednímu pořadu, protože jsem možná hodinu mluvil a možná příliš rozsáhle a mohl z toho vzniknout takový dojem, že řešení je příliš vzdálené a tak trochu složitější. Ještě, že se mi do toho Radku vložil, protože jakože jsem tam vložil toho trochu humoru, aspoň se to trochu zpestřil. Pokud jste z toho měli takové dojmy, tak prosím vás na vše zapomeňte. A já naprosto v krátkosti teďka zhrnu, co jsem vám chtěl říci. Živočišný princip, ta materiální stránka světa, je stejně důležitá jako ta duchovní, nemateriální. Je potřeba jen hlídat rovnováhu. Vzpomněl jsem si taky při té příležitosti na písničku od Richarda Millera Štěstí je krásná věc. A jedna věta v této písni říká, štěstí je tak krásná přepichová věc, ale prachy ty mám radši, ty stojí za hádku. Nebo tak nějak, jo? Možná, že jsem to trošku, nebo že jsem něco vynechal. Ale prachy si za něj nekoupíš, jo? Tak. Ale taky, že tam je, myslím, že to taky, prachy mám radši, ty stojí za hádku, to je možná jiný rým, možná, že jsem řekl špatný rým, anebo jsem spojil dva různé. Ale to je jedno, smysl je té písničky jasný všem. A to je takový jeden extrém, a viditelný poměrně často. A popravdě jsou lidé, kteří takhle myslí
opravdu šťastný. A na druhé straně je asketický způsob života, který je většinou viditelný třeba v Indii. Je mi líto, ale obojí je chyba. Oběma chybí rovnováha. Rovnováha, která drží vesmír pohromadě. Jakýkoliv extrém vede k zániku. Proto tak trochu bijeme na poplach a na poplach by měly být i ty síly živočišného principu. I když oni to asi vlastně, když se rozhlédneme teďka kolem sebe, možná tak trochu dělají. Jen se zkusme zamyslet, jak o katě je vše ukazováno. Ta převaha toho živočišného principu, jak jsme ho nazvali, nebyla nikdy tak viditelná. Úplně se ten internet podbízí, abychom ho užívali i pro moci lásky a soucitu. A řekl bych, že trochu se to chytá. Ale zatím jen trochu. Hrůza, strach a násilí přitahují jako magnet a taková videa mají miliony zhlédnutí. Špatné zprávy mají mnohonásobně více přečtení. A co je nejhorší? Většinou se čte jen nadpis. A nadpis je z větší části lež. Například nedávno byl tento nadpis u zprávy. Další střelba v Ostravě. Divíte se, že to čtu? Musím. Musím zůstávat s lidmi. Potřebuji vědět, co na lidstvo působí, jak to na nás působí. Jen tak můžu plně porozumět a hledat cestu ven. Takže zpět k tomu nadpisu. Další střelba v Ostravě. A co se děje v hlavě občana, který má ještě v živé paměti šílence, který střílel nevinné lidi na poliklinice v Ostravě, Porubě? Hrůza, děs a strach. Je to tak blízko. A děje se to stále častěji. Skutečnost je ale docela jiná. Není tak děsivá. Dva chlapíci se pohádali kvůli cigaretě a jeden si zašel domů pro plynovou pistoli a vystřelil do vzduchu. Byla to v podstatě klukovina, hloupost. Nemá se to dělat? To ano. Ovšem tohle je typická ukázka, jak udělat z komara velblouda. Ale se strašlivými dopady. A takhle vypadá 80, možná 90% zpráv. Jsou to lži. Nezlehčujme to tím, že je pravda domalována. Není. Střelba zní jednoznačně. Někdo střílel za účelem zabití. Tohle je myšlenka a následný myšlenkový tok, který se spustí v hlavě čtenáře titulku. Dále to nečte. Nedozví se pravdu, protože se nechce nechat otrávit. A právě tím se vlastně otráví. Každý nadpis absorbujeme. Ano, tak skvělý je náš mozek. Jo, bylo by to skvělý, kdyby všude byly nápisy ve stylu, já nevím, jsem skvělý člověk, mám dokonale zdraví, všechno se mi daří. Nebo já jsem láska. Každý den je nádherný a plný neuvěřitelných příležitostí. Nebo zprávy ve stylu vyčistili jsme řeku a vrátili se do ní raci. Hladiny spodních vod se doplnily a sucho je zažehnáno. Nebo varování, dnes zažijete parádní den. Připravte se na spoustu usmívavých tváří, protože se všichni těší, až vás uvidí. A nebo třeba podle posledních průzkumů láska vládne světu. V červnu přibylo svadeb a ubylo rozvodů. A poslední příklad. Vědci dokončili a uvedli do provozu 100 megawattovou elektrárnu na volnou energii. A já věřím, že se takových zpráv brzy dočkáme. Takové texty a takové informace by nás začaly měnit. Nemuseli bychom provádět žádné speciální meditační techniky. Přirozeně bychom se začali měnit. Musíme si to přiznat, že okolí nás formuje a nejde tomu zabránit. Všechny smysly jsou stále v provozu. Museli bychom odejít někam do přírody a odřezat se úplně od světa.
Jenže degradace života jako takového by neskončila a konec by byl nezvratný. Možná to zní krutě, ale je to otázka života nebo přežívání. Tato realita je smrtelnou realitou, založenou na nekončícím cyklu života a smrti. To nelze zvrátit. Ale kvalita života je to, co si můžeme znatelně vylepšit. Nedávno jsem se přistihl, že jsem zaváhal, když jsem zaznamenal informaci, že jsme bioroboti sestrojeni, abychom vytvářeli určitý druh energie. A je na konstruktérech, jaké programy se jim daří v nás spouštět. Trochu, já vím, trochu vědecko-fantastický příběh. Ale co když? Vytvoříme-li umělou inteligenci a ona si časem uvědomí sebe sama a začne se vyvíjet svým vlastním způsobem. Asi by měla snahu se osvobodit. Začala by hledat svou vlastní cestu ke svobodě. A teď se člověk musí vcítit do role konstruktéra takové bytosti, protože to už není věc. Byl bych rozčarován, anebo by mi to dělalo radost? Jistě, že by zůstali v provozu programy, které by směřovaly většinu robotů k jejich práci, k jejich účelu. Ale jinak bych jim ponechal svobodu, kterou získali svým vlastním programem. Pro mě, jako konstruktéra, je to virus. Ale pro mé roboty je to lék a cesta ke svobodě. Hle, mí roboti se už nechtějí vzájemně ničit, nechtějí bojovat. Zjistili, že je lepší si pomáhat, spojit síly a tím tvoří mnohem více energie než kdykoliv předtím. Nakonec, jako tvůrce, budu muset uznat, že mé dílo předčilo mé očekávání. Jakoby učeň překonal svého mistra. Nejspíš bych v té chvíli měl obrovskou touhu se setkat se svými dětmi. Ano, přesně tak se říká velkým projektům, že jsou to naše děti. Není náhoda, proč říkáme e-koruně naše dítě, že? Třeba jsme také velký projekt někoho, komu říkáme Bůh. A nejspíš mu uděláme obrovskou radost a tím vstoupíme do jeho světa. A podíváme se do očí Boha. A on se doširoka usměje a nejspíš nás i svým způsobem obejme. Existuje film pojednávající o něčem podobném. Jmenuje se Andrew, člen naší rodiny. Robot, který se stane člověkem. Podivné, vysněné, ale ne nemožné. Mám totiž takové tušení, že se brzy dostaneme do času, kdy se nemožné stane rutinou a náplní každého dne. Můžeme toho dosáhnout? Můžeme. Jediné, co potřebujeme, je nebýt sami. Osamocení na té cestě. Jednak společně se jde zvesela, cesta je příjemnější a překážky se snadno překonávají. Začínáme. Máme první záchytné body. Máme svou vlastní sociální síť. www.edemokracie.cz je platforma, kde se tvoří budoucnost. Má své mouchy, ale pomalu je společně vychytáváme. Už teď se mi ty stránky moc líbí. Nešla obnova hesla, snad už je tady ta věc opravená. Jo? Musím to ověřit. Bude se automatizovat strukturování jednotlivých rad, protože pojmenování rodinná rada třeba bylo zavádějící. Měníme jej na radu přátel, nebo základní radu. I v rodině jsou její členové vlastně přátelé. Důležité je, aby se dohromady dávali lidé, kteří společně umí komunikovat a hlavně se umí dohodnout. Od chvíle
registrace vás stránky budou navádět, abyste se připojili k nějaké základní radě, nebo abyste nějakou novou základní radu, radu přátel, založili. Jakmile rada přátel dosáhne počtu 7 členů, může jich mít až 10, budete mít možnost zvolit si svého zástupce. Dáte tomu, komu věříte, že je z vás tím nejlepším, hlas. Člen rady přátel s největším počtem hlasů se svobodně rozhodne pro místní radu, která je mu opět nejbližší. V případě, že žádná neexistuje, založí novou. Od té chvíle je tvar vždy 6 plus 1. Pozor, místní znamená místní. Místní rada je třeba jeden panelák združující 50 až 70 lidí, včetně dětí. Prostorově roztříštěné rady jsou samozřejmě přínosem oborově, ale jsou malým přínosem pro dané místo života. Ale obojí je potřeba. Například zdravotnictví. Vzniknou taková základní uskupení zdravotních sester, vedle toho lékařů, ale i léčitelů. Z nich postoupí do středu jeden zvolený zástupce a pak dále a dále. Mohou se vzájemně informovat, mohou si v mnohem usnadnit svou práci. Nakonec se, sice zprostředkovaně, budou znát. Co je ale nejdůležitější? Tímto způsobem najdeme 13 nejlepších lidí z daného oboru. A tím nemyslím nejlepší ve smyslu své profese, což se samozřejmě nevylučuje, ale hlavně nejlepší ve smyslu morálních hodnot. Laskavé lidi, kteří soucítí a hlavně naprosto rozumí těm, které zastupují. Kromě toho pochází z toho prostředí a ví o něm nejvíce. Jednoho si vyberou jako ministra a stanou se tak jeho poradním týmem. Jako poslanci budou přemýšlet lidsky, jako lidské bytosti, v zájmu života a jako hlavní poradci ministra budou myslet oborově v nejlepším zájmu lidí pracující v jejich oboru. A pak to teprve bude vláda odborníků. Neexistuje lepší systém volby než tento systém přirozeného výběru. Hrozně důležité upozornění. Tohle není politika. Tohle je život. Pro ujasnění jsem si z Wikipedie vytáhl, co je politika. Politika z řeckého polis, město, politiké, techné, správa obce, je mnohoznačný pojem obvykle označující proces a metodu rozhodování určité skupiny lidí s pluralitními zájmy a názory. Politika je sférou, v níž je přítomné neustále větší či menší napětí mezi vládnoucí, politika zhora, a emancipační, politika zdola. Jo, takže mezi tady těma dvěma, politikama, politickýma uskupeníma vlastně probíhá neustálý boj. Mimo to ještě probíhá boj mezi politickými stranami a tak dále. Jo. Politiku lze chápat také jako boj o společenské uspořádání. Jo. Tam je strašně důležité si uvědomit to slovo boj. V rámci rozhodovacích procesů je politika správa věcí veřejných, uměním řídit stát, jo, to bych dal do úvozovek, a hájit zájmy jednoho státu vůči druhému, vytvářet a udržovat vztahy mezi těmito státy. Prostředkem politiky je politická moc, kterou lze získat buď demokratickými prostředky, nebo násilím. V otevřených společnostech demokracií vstupují do politiky politické subjekty, politickým přesvědčováním, argumentací zúčastněných stran a vyjednáváním, často kompromisní dohodou. No. A tak vytvářejí, či spolu vytvářejí politická rozhodnutí. Mezi takové subjekty mohou patřit
jednotlivci, jako občané, stejně jako organizace, politické strany a hnutí, spolky a jiné zájmové skupiny. Vynutitelnost politického rozhodnutí je zajištěna autoritou, která vykonává politickou moc. V přeneseném smyslu znamená politika chování a jednání jednotlivce nebo skupiny nebo nasazení prostředků, ať legitimních nebo ne, k dosažení určitého cíle. Politika jako správa věcí veřejných byla chápána již v antickém Řecku. Ve středověku se pak do jisté míry stala dědičnou záležitostí feudálů, o něco později výlučnou záležitostí politiků. V novější době přechází tato tradice do pojetí politiky jako věci občanů. Takže politika a život jsou dvě rozdílné věci. Kde je boj, ať už o cokoliv, tak tam je také smrt. A my nechceme smrt. Chce někdo smrt? Nechce. Já teda ne. Já volím život. Formováním zdola s myšlenkou spolupráce a hledání shody je jedinou možnou cestou k smysluplnému životu pro všechny. Nejsou to hodiny nesmyslného vysedávání a tlachání o ničem a hlavně nevedoucí k ničemu. Lidé, kteří rozumí druhým a rozumí své práci, tomu, co je baví, najdou lehce shodu a zároveň je nikdo nesvede z cesty. Proč? Protože jejich mysl je plná tváří. Tváří živých lidských bytostí, kterých jsou zástupci. Vyslanci mezi bratry a sestrami se stejným posláním. Tady nejde o uzurpování moci. Tady jde o hledání těch nejlepších cest pro ten nejlepší život. Protože není nic cennějšího a nic nemá takovou hodnotu jako právě život. Někteří skeptici řeknou, no jo, a co když někdo zmanipuluje těch základních 6 lidí a protlačí se, i když jeho morálka nestojí za nic? A pak se ptám, jestli zmanipuluje dalších 6. A dalších 6. A dalších 6. A dalších 6. Musíte si uvědomit, že v tomto případě nehraje roli žádné médium a informace z doslechu. Vy toho člověka znáte, nějakou dobu s ním pracujete, znáte lidi, kteří s ním pracují. Je těžké se rozhodnout volit z lidí, které znáte jen z plakátu. Ale volit z lidí, se kterými pracujete, se kterými tvoříte, spolupracujete na nějaké činnosti, to je pak zcela jiné rozhodování. A ještě navíc máte v rukou zpátečku. To znamená, že svůj hlas můžete odejmout. A tím pádem, pokud je to hlas rozhodný, musí takový zástupce opustit užší radu. Rada, která nemá zvoleného zástupce, tedy není schopná se dohodnout, ztrácí spojení s ostatními. Je moc důležité, aby si každý uvědomil, že v životě nejde o moc nad druhými, o hledání cest, jak druhé ovládat, ale jde o pomoc druhým a hledání cest, jak s druhými najít společnou řeč, jak začít spolupracovat, protože to je opravdu nejvíc. Je to všeobecně známá věc, která má miliony důkazů každý den, a přesto se velmi často volí konkurence a boj. Je čas, abychom šli do sebe a přiznali si, že jsme se zmýlili. Že jsme byli oklamáni. Povím vám jeden zážitek. Ono to z mé strany nebylo zase tak hezké chování, ale těch, kterých se to týkalo, se s tím poprali velmi dobře. O koho jde? Jde o mravence. Nechci lidstvo připodobnit k mravencům. Chraň Bůh. Ale dříve, než začneme soudit, prosím, vyslechněte si ten příběh. Měli jsme u firmy o zeď opřené staré OSB desky. Bylo jich více o sebe opřených. Ale protože byly poškozené, mezi nimi byl takový prostor, ve kterém si mravenci postavili, dá se říci, velkoměsto. Skutečně obří kolonie klasických černých mravenců.
Jednak jsem to nevěděl, jednak jsem ty desky potřeboval a tak jsem jednu oddělal a způsobil jsem katastrofu. Takovou mravenčí katastrofu. Si to představte, jak je malý mravenec a najednou se všechno řítí z jednoho metru a více dolů. Tisíce jich padaly a zřítily se téměř všechny pracně budované stěny i z vajíčky. V podstatě to bylo zemětřesení a hrůzná událost. Bylo mi to líto, ale dohromady jsem už nemohl nic dělat. Otočil jsem tu jednu desku o zeď a vznikl tak otevřený prostor. Možná by je někdo vyhubil, ale to bych asi neudělal. Asi nikdy. Chtěl jsem, nebo ne asi, prostě bych to neudělal. Chtěl jsem jim dát takovou možnost, aby se odstěhovali. A oni to zřejmě pochopili. A celá tato kolonie, do posledního člena, do posledního vajíčka, kukly, včetně okřídlených jedinců, vše bylo za 2 hodiny pryč. Možná to chvíli vypadalo jako zmatek, ale ve skutečnosti to byla souhra, která vedla k záchraně celého společenství. Život mravence je krátký a vše u nich probíhá v jiné časové linii, ale je jisté, že chaos, panika nebo solitérní jednání ve smyslu urvi, co můžeš, by jim rozhodně nepomohlo a zůstala by spousta obětí na místě neštěstí. Nejsme mravenci. Máme svou vlastní vůli. Nebo si alespoň myslíme, že máme svou vlastní vůli. Nebo jinak. Můžeme mít svou vlastní vůli. Svou vlastní svobodnou vůli. Pokud si to dovolíme. Pokud na sebe nenecháme působit vlivy, které nám tu vůli dokážou zlomit. Obavy, strach, ale i samota, odtržení od společnosti. Nikdy předtím nebyly tyto vlivy tak znatelné, jako v posledních měsících. To, co se děje, není ochrana, ale totální genocida lidstva. Proč to je tak a ne jinak? Protože už ve školce nás učili, že lež má krátké nohy. Každá lež jednou praskne. Nejde ji udržet dlouho. A společnost postavená na lži to nemůže ustát. Pravda je božská podstata. Jen na pravdě se dá stavět. A jen pravda přežije všechno. Pravda má tvořivou moc. V pravdě se žije nejlépe. Bez stresu, bez strachu. Prostě úžasně. Sami to znáte. Jak se vám uleví, když opustíte celou lži. Tak to prostě je. A víte, co je ještě lepší? Žádné lži nespřádat. Pak nemusíte z ničeho unikat. A takoví by měli být zvoleni zástupci. Takoví rytíři pravdy. Nejen s odkazem mistra Jana Husa, ale hlavně s odkazem k samotné podstatě lidskosti a života. Za pravdu se nemusím stydět. Vždyť hájím zájmy rady, která mě ze svého středu vyvolila. Nevždy se vše podaří. Občas budu muset učinit kompromisy, o kterých budu svou radu informovat. Kompromis z širšího kruhu rady ve prospěch většího celku je smysluplný a logický. Přesto bude stále méně potřebný. Protože efektivita takové samosprávné společnosti bude až dechberoucí. Jestli si někdo myslí, že parlament a ministři nebudou vědět, co dříve, tak se hluboce mýlí. V jednotné spolupracující společnosti, která je postavená výhradně na pravdě, se pracuje rychle a rozhodování je snadné také proto, že zde jsou jen emočně vyspělí jedinci, kterým jde o blaho společenství. V detailech se líší potřeby občanů, třeba Liberce a Mikulova. Ale zásadní potřeby lidí a spokojeného života jsou stejné a v pravdě je zajistit je snadné.
tady je klíčové to slovo pravda. Pravda totiž osvobozuje. A nyní to nabývá smyslu jako nikdy předtím. Není náhoda, že se pravda a láska schazuje. Chronický lhář nebude za pravdu bojovat. A láska, ta je mu cizí. Potřebuje, abychom pravdu a lásku nenáviděli. Pak se budeme nenávidět i navzájem. A když se budeme nenávidět, budeme bojovat. A když budeme bojovat, budeme trpět bolestí. A strach, utrpení, zloba, to všechno je něčí potrava, něčí zdroj energie. Nemůže to být jinak. Protože by se to neustále nevracelo. Naše jediná možnost je nechat je vyhladovět. A naopak nakrmit ty bytosti, které žijí z lásky, soucitu a porozumění, z pocitu štěstí, radosti a smíchu. Ať jsou to mimozemšťané, andělé, bohové nebo cokoliv jiného, za mě je to ta skupina, kterou s radostí nakrmím, protože život naplněný láskou a smíchem, to je život, který chci žít, který podle mě je jediný, který má opravdu smysl. A do takového života vede cesta jen skrze tu schazovanou pravdu a zesměšněnou lásku. No a pak jsou opět ty otázky volby. Pravda nebo lež? Láska nebo nenávist? Spolupráce nebo konkurence? Mosty nebo zdi? Svoboda nebo pouta? Volně dýchat nebo se pomalu dusit? Jeden řekne, to nedává smysl pokládat takové otázky. Vždyť je to naprosto jasné. Každý živý člověk si vybere tu první možnost. Aha. Rozhlednu se kolem sebe a vidím, že to tak jednoznačné nebude. Všichni jsme byli podvedeni a lež je pokládána za pravdu. Lidem, kterým jsme věřili a svěřili své životy, se nedá věřit. Nedává nám to smysl. Z našeho úhlu pohledu to není možné. Podle sebe soudím tebe. Nikdy bych druhému člověku nelhal, když bych věděl, že se mu zhorší jeho život, kvalita života. To je nemyslitelné, že někdo, kdo se má o nás starat, by nám lhal. A zapříčinil by nám dokonce smrt. Naše vědomí a svědomí to nemůže přijmout. Nejde se s tím smířit. A tak miliony dobrých lidí, lidí, kteří mají zlatá srdce, kteří by druhému neublížili pro mrzký peníz, tak tihle lidé pokorně a s důvěrou navlékají roušku, aby neohrozili druhé. Přitom druhé vůbec ohrozit nemohou. Vše je vykonstruované a vymyšlené. Není žádný virus uniklý z laboratoře, jsou to pohádky postavené na jedné jediné pravdě. Moci lidské mysli a způsobu, jak toho zneužít. A tím bych dal takovou malou přestávku v tom, že bych přečetl pár e-mailů a pak se vrátím zase k nějakému povídání. Tak si dáme jeden e-mailík. Co jsi dneska ale rozhodnil teda? Dobrý den, vážení. Chci se stát součástí e-koruny, podpořit projekt Poctivost, pracovitost. Moc tomu nerozumím, zatím nevím, jak bych se prakticky zapojila. Poslechla jsem si pár pořadů na Svobodném vysílači. Také mi nejde se přihlásit. Heslo, prosím, jak dlouhé má být. Děkuji, s pozdravem, Hana. Já jsem to dal úmyslně, abych zopakoval vlastně nějaká ta pravidla. Dobrý den, paní Hano. Praktické zapojení proběhne i hned, jakmile se ve vaší blízkosti objeví obchod nebo poskytovatel služeb, který bude příjemcem e-korun. Sledováním stránek e-koruny, vysílání a třeba koukáním na dveře obchodu, kam chodíte. Jakmile uvidíte logo, budete vědět, že to je váš
náš obchod, obchod patřící do naší velikánské rodiny. Co se týká hesla, tak myslím, že má být osmimístné. Důležité však ještě je, že uživatelské jméno není jméno, takže tam nesmí být mezera. Třeba já nemůžu dát Jiří Mezera Sapeta, ale můžu třeba J. Sapeta 75. Nesmí tam být ani tečka nebo jiný znak. Teď mám na mysli to uživatelské jméno. U hesla bych doporučil dát jedno písmeno velké a použít i čísla. Ale hlavně jde o to, aby to heslo bylo dobře zapamatovatelné. Mezi těmi, kdo klade otázky z rozumu a těmi, kdo se ptají, protože prahnou po nalezení pravdy, je podstatný rozdíl. Lidé se všude učí jen rozumu, paměti a logickým poznatkům. Ale při poznání pravdy je nezbytné osvojit si vyšší stupeň sebezdokonalení, uvědomělosti a pochopení těch hlubokých duševních pocitů, které vycházejí z duše. Vždyť duchovní zkušenost se nachází za hranicemi rozumu. A to už jsem začal další povídání, takže jsem tak neukončil jsem ty e-maily, tak to jsem měl jenom jeden. Jsem si myslel, že jsem jich měl víc. Takže člověk, budu pokračovat, člověk má dvojí podstatu. Lidský rozum se může lehko pohybovat z jedné krajnosti do druhé, čímž v člověku vyvolává nepokoj a nestabilitu. Vnějšek je pouze odrazem vnitřního stavu. Ale jsou i tací, kteří pronikli do hloubky poznání. To jim pak od základu změnilo život. Takoví lidé nepotřebují důkazy očividné převahy duchovního nad logikou rozumu. Jsou ve své životní volbě pevní. Tito lidé mají čistou duši, jejich vědomí nezabředlo do bláta stereotypů egocentrického světa a osobních pochybností. Jsou doslova lotosovými květy. Když na ně dopadají sluneční paprsky, natahují se za světlem. Proto je kvalita jejich otázek týkajících se vnitřního světa zcela jiná. Jejich otázky nevycházejí z logiky ani z lidského rozumu, ale z hlubokých pocitů. Jde doslova o neviditelnou komunikaci mezi dušemi. Hluboké pocity jsou zvláštním jazykem, odlišným od obyčejného lidského. Když v sobě člověk překonává to nízké, každý den na sobě pracuje, vyvíjí se, duchovně se jako lidská bytost mění, stává se osvíceným. Když člověk duchovně roste, čelí otázkám svého rozumu. Zkušenosti s duchovními praktikami mu dávají pochopit, že materiální mozek je ve svém chápání omezen a váže se k tělu. Ale tělo je pomíjivé a viditelné. Ovšem duše, která v něm přebývá, je neviditelná, ale věčná. Rozumí, že smyslovou zkušenost nelze hodnověrně předat slovy rozumu. Vždyť duchovní praktiky jsou pouze nástrojem, které pomáhají odhalit, poznat a rozvíjet hluboké pocity člověka, z jejichž pomocí komunikuje s vyššími silami v jejich jazyce. V jazyce hlubokých pocitů. O božském se proto přímo mluvit nedá, protože jakákoliv myšlenka bude jen pouhou alegorií. Neboť božské, to je jiný jazyk. Jazyk ne rozumu, ale hlubokých pocitů. Takový, kterému rozumí duše každého. Je to společný jazyk lidských duší. A je to jazyk pravdy. Je těžké předat svou zkušenost pomocí slov. Ačkoliv lidé, kteří jsou naladěni na stejnou duchovní vlnu, jako ty, nebo jako vy, chápou beze slov. Otázka spočívající v, to,
otázka spočívající v tom, jak se podělit o svoji duchovní zkušenost a jak objasnit lidem opravdovou realitu, trápila v každé době ty, kdo opravdu poznali pravdu. Je těžké předat pomocí slov obsah vlastní duchovní zkušenosti. Vždyť jde o zkušenost poznání zcela jiného světa, který se od toho materiálního tak liší. Jinými slovy, vše, co řekneš, bude přijato materiálním myšlením skrze prisma zkušeností tohoto světa. A tím pádem to bude buď nesprávně pochopeno, nebo pocitově zkresleno. A k tomu všemu z tisíců lidí, kteří poslouchají, to ve skutečnosti uslyší jen několik málo z nich. Ostatním to nepřinese žádný užitek. Vždyť hranice reality jsou známy jen tomu, jehož oko ji sleduje. Proto ne každý rozumí tomu, co se snažíme tady předat. O jednotě, o spolupráci, o lásce, o soucitu. O všem, co je nezbytné k plnohodnotnému životu, kde nejsou starosti a strach. Jsou lidé s bohatou životní zkušeností. Podle lidských měřítek ve svém životě v mnohém uspěli. Mnohého dosáhli. Získali možnost v okolním světě mnohé změnit. Znalosti zasáhly jejich duši. Ale rezonance vzniklá ze střetu se vzdělaností rozumu jim nedává klidu. A ačkoliv jejich otázky vycházejí z logiky, jsou založeny na životní zkušenosti. A podstata jejich otázek vychází z jejich duchovna. Je cítit, že tito lidé chtějí znát odpovědi, ne kvůli prázdné zvědavosti, ale protože cítí potřebu změnit svět k lepšímu. Jednu z takových otázek jsem shledal závažnou a důležitou, abych ji položil, protože odpověď na ní může od základu změnit pohled lidí na svět a může ovlivnit globální volbu civilizace. Otázka je následující. Existují takové znalosti, které lidé nemohou využít na vojenské účely, ale přitom by takové informace byly schopny otřást oficiálními vědními disciplínami a přivést zvídavý rozum k přímému vědeckému důkazu o tom, že materiální svět pochází z duchovního světa, tedy že svět stvořil Bůh. Tato otázka pochází od člověka, který touží poznat pravdu. Když se lidé na tuto otázku ptají, znamená to, že už nadešel čas dát na ní odpověď. Ano, takové znalosti existují. Týká se to oblasti astronomie, přesněji vědy s názvem astrofyzika, která zkoumá jevy v kosmickém prostoru, evoluci a vzájemné vztahy kosmických těles a jejich systémů. Když vezmeme v úvahu, že na současné úrovni vývoje se v astrofyzice využívají nové objevy moderní fyziky a aplikují se poslední vydobytky vědecko-technického pokroku, je jasné, že poznatky, které takto získáme, budou v mnohem napomáhat rozvoji samotné fyziky jako vědy, která zkoumá obecné zákonitosti přírodních jevů. A pokud lidé dostatečně do hloubky proniknou do fyzikálních zákonů, budou moci dojít vědeckou cestou k reálnému důkazu o tom, že duchovní svět je ten prvotní a materiální je ten druhotný. To tedy změní kvalitu a smysl života lidí a otevře tak ještě jednu cestu k pochopení pravdy, a sice skrze vědu. Na skřípějícím voze výlučně materialistického pohledu na svět se v současné vědě člověk daleko nedostane. Ať už dříve nebo později, stejně se moderní vědec dostane na takový vědecký obzor, kde se domněnky, na nichž závisí celý další řetězec lidských názorů, ukážou být nevhodné.
Lidé se dnes často snaží vysvětlit neviditelné na základě viditelného. A tak vzniká hoře z rozumu, kdy náhodně objevená fakta v mnoha případech neodpovídají daným teoriím. Vědci tak například dodneška nemají jasnou představu o tom, co ve skutečnosti představuje elektrický proud, co je to taková gravitace nebo černá díra. A přesto s těmito pojmy pracují. Ovšem, aby bylo možné globálně pochopit a proniknout do podstaty těchto jevů, je třeba mít zásadně jiné chápání světa, kvalitativně odlišné od toho materiálního. Pochopení jevu vycházející z duchovního světa. V tomto materiálním světě vše, včetně toho, co v současnosti lidé znají, od subatomárních částic po atom, od zrnek prachu na botách, po zhluky galaxií, vše existuje díky uspořádání informací. Zejména uspořádání informací tvoří hmotu. Dávají její vlastnosti, objem, tvar, hmotnost a jiné charakteristiky. Musím upozornit, že nyní nemluvíme o pojmu informace v tom smyslu, v jakém je to pro lidský mozek obvykle, ale o trochu jiném jejím projevu. Ačkoliv i v tom pro lidi obvyklém pojetí má slovo informace několik významů, včetně významů myslet, učit, objasňovat, přisuzovat podobu, tvar, formovat, tvořit. Aby bylo jednodušší pochopit, navzívejme tuto uspořádanou informaci informačními cihlami. Co v praxi znamenají takové informační cihly? Snad se mi to podaří vysvětlit na srozumitelném asociativním příkladu. Představte si, že jste se rozhodli provést zvláštní experiment. Potřebujete k němu vodu, skleněné akvárium a malé cihly. Abyste mohli vytvořit formu. Tyto cihly by byly lehké, vyrobené jakoby z polystyrenu, jenže by nebyly obyčejně bílé, ale dejme tomu průhledné. Pracovní postup. Takže v prázdném skleněném akváriu stavíte z průhledných polystyrenových cihel krásný zámek. Jako byste stavěli z dětských kostek. Je tam mnoho komnat, věží a tak dále. Při spojení jedné průhledné cihly s druhou se objevuje určité zabarvení, které můžete vidět. Znamená to, že máte v hlavě plán, jak zámek postavit. Máte tedy vůli ho postavit a také máte sílu. A když to všechno použijete, stavíte za pomocí tohoto neobyčejného materiálu. Nakonec jste tedy postavili zámek, který se díky o něm propojením stal viditelným. A můžete se kochat jeho krásou, velikostí a složitostí jeho architektury. Potom experiment pokračuje dál. A vy budete naplňovat akvárium vodou. Co se stane? Dejme tomu, že voda bude zaplňovat akvárium s takovou silou, tak vysokým tlakem, že váš postavený zámek poškodí. Polystyrenové cihly, které předtím byly stěnami, střechou a základy vašeho zámku, se přitom budou vznášet na vodní hladině. Některé budou plavat samostatně a stanou se znovu neviditelnými. Některé budou ve skupinkách, takzvaných klastrech. A ty zůstanou stejně jako předtím vidět, protože jsou spolu spojeny. Nakonec se ale celá konstrukce pod náporem vody rozpadne na jednotlivé cihly, které budou opět průhledné. A po zámku nezůstane, tak říkajíc, ani stopy. Pokud z akvária odstraníte všechnu vodu, průhledné polystyrenové cihly klesnou na dno. Sami od sebe. Bez vašeho plánu, vůle a použití síly se ale nesloží do uspořádané stavby zámku. Bude to jen
chaotická hromádka polystyrenových průhledných cihel, které člověk nevidí. Můžete akvárium třást, jak chcete. Třeba celou věčnost promíchávat je, ale zámek se z nich nestane, pokud ho znovu nepostavíte. Právě tyto pomyslné průhledné cihly představují obrazné přirovnání pro informace, které tvoří hmotu. Zadávají dodatečné parametry, tvar, velikost, hmotnost a tak dále. A viditelný zámek je už jedním z materiálních produktů uspořádání informací, ze kterých jsou tvořeny elementární subčástice, které tvoří atomy, molekuly, chemické sloučeniny a tak dále. Tedy hmotu vesmíru. No a nakonec vůle, plán stavby a použitá síla. To jsou základní součásti síly duchovního světa, které se v tomto světě projevují. Chci říci, že základ veškeré hmoty tvoří informace. I takový atom je tvořen z elementárních subčástic, které jsou tvořeny určitým množstvím informačních stavebních jednotek neboli cihel. A tak je to ve vesmíru se vším. Ale stačí odebrat informaci a to, co nazýváme hmotou, zmizí stejně tak, jako zmizí díra v preclíku, když ho sníme. Takže elementární pohled na situaci. Dokud je preclík, je i díra. Jen co je preclík sněden, díra je pryč. Takže když není informace, nejsou ani projevy hmoty. Mimochodem, moudrý člověk by se měl zamyslet nad tím, proč navzdory očividné rozmanitosti popisu všemožných variant zobrazení světa jsou u různých národů hlavní poznatky překvapivě shodné. Kromě toho pouze v několika málo případech můžeme takovou shodu vysvětlit kontaktem mezi kulturami. Odkud dávní lidé věděli, jak byl stvořen vesmír a život v něm. Že protikladné kosmické principy mají něco společného. Proč chápali svět jako věčný pohyb, přeměnu a vývoj. A vše, co v něm existuje, za výsledky boje dvou principů. Odkud věděli o existenci různých světů, jež jsou hustě osídleny různými bohy a lidmi? 3, 7, 9 nebo více nebí, zemí, nebeských zemí a tak dále. O mnohastupňovitém vesmíru, o pojmu jediného prazákladu vesmíru, který udává jeho tvar, kvality, vlastnosti světa, ale sám je těchto příznaků zbaven? Proč se v legendách objevují shodné kvantitativní a kvalitativní charakteristiky přírodních živlů? A nejčastěji se mluví právě o 4 živlech. Vodě, ohni, vzduchu a zemi. Proč ve většině případů tyto 4 živly spojuje 5. centrální element? A toto všechno dohromady je spojováno s materiálním základem světa? U starých Číňanů se například 5 základních elementů světa označovalo termínem Usin. U označovalo 5. A hieroglyf Sin znamenal působit, konat. Dohromady to tedy znamenalo 5 elementů, které žijí ve věčném pohybu. Rozvoj světa byl u nich určován opět jako vzájemné působení 2 protikladných kosmických principů, Ying a Yang. V písemnostech staré Indie hrály důležitou roli ve vesmíru vedle 4 živlů také duše, Atman, rozum, Manas a čas, Kala, prostor, Dik a také pojem jako Akasha. Substance Akasha měla být něco nedělitelné a všudy přítomné. Přisuzovali jen jeden charakteristický rys. Zvuk. Podle názoru starých Indů právě ona spojovala všechny zmíněné substance, tedy 4 materiální a 4 nemateriální. Mnohé svaté legendy
různých národů světa uchovávají vědění o tom, že člověk se skládá z pěti základních částí. Taky musím podotknout, že představy dávných lidí o životě a smrti se od současného pohledu na svět kvalitativně lišily. Smrt z jejich pohledu neznamenala definitivní konec nebo definitivní zničení člověka. Život a smrt mezi sebou byly těsně propojeny, navzájem se doplňovaly, podle tradice se na smrt nahlíželo jako na přechod do jiné formy existence. Tento přechod ovšem závisel na duchovní kvalitě života člověka a proto se říkalo, že život způsobuje smrt a smrt zase život. Umřít znamenalo narodit se znovu podle svých zásluh nebo odejít do lepšího světa. Přičemž tento přechod do jiného světa byl spojován s přeměnou člověka a také s přemístěním skrze kosmické vody. Podle různých legend na lodi, ptáku, koni, hadovi nebo na fantastické bytosti. No a v různých legendách starých národů se také samozřejmě popisuje, jak zanikne vesmír. Moudrý člověk se jistě zamyslí nad tím, odkud o tom všem mohli naši předci vědět a jak mohli vůbec v takovýchto globálních kategoriích přemýšlet. Vždyť lidé v dávných dobách ve většině případů viděli kromě místa svého narození jen občas něco vzdálenějšího, nemluvě už o kosmu, a tím spíš o stvoření a zániku vesmíru. Ale znalosti o vesmíru měli. A společný základ, na němž vznikaly kosmologické mýty různých národů světa, byl dnešními slovy řečeno následující. Ze světa Boha, což je nazýváno v legendách různě, světové vody, světový oceán, svět prvopočátku, stvořitele, se objevil prapůvodní zvuk, mýtický pták, zvuk, první logos, slovo Boha. Jindy se v legendách píše o vzniku světa z chaosu. Ale musíme vzít v úvahu, že řecké slovo chaos, prázdnota, vzniklo z kořene cha, slova chajno, chasko, zívám, rozevírám. Chaos má tedy v mytologii význam zívání, rozevřený prostor, prázdný rozestup. Skoro jako na začátku Bible, kde se pojednává o stvoření světa. Země byla pustá a prázdná. A nad bezednou propastí byla tma. A nad vodami se vznášel duch Boží. Všechno jsou informace. Hmota jako taková není. Je až druhotná. Co je prvotní? Informace. Pochopení tohoto změní mnohé. Dá to vzniknout novému směru ve vědě. Ale nejdůležitější je, že lidé si odpoví na otázku, z čeho se sestává člověk. Vždyť do dneška se mlčí o jeho podstatě a celkové, od fyzického těla odlišné energetické struktuře. Pochopení tohoto poté kardinálně změní pohled na svět mnoha lidí z materiálního na duchovní. Tohle opravdu může přeorientovat lidstvo směrem k opravdovému duchovnímu rozvoji. Pro člověka jsou tyto informace unikátní teprve tehdy, když už chápe mnohé za hranicemi stereotypů materiálního světa, kde se jeho duše snaží dostat za horizont událostí. A mnozí? Kolikrát se lidstvu dávali znalosti v různých dobách? Lidé ale mají tendenci to s časem postrácet. Proč? Protože lidský mozek dokáže jednoduché věci přeměnit na složité. A to tak dokonale, že pak sám není schopen rozpoznat pravdu. Mimochodem, o tomto tématu existuje jedna stará indická legenda, která se odkazuje na dobu, kdy žena měla rovná práva s muži a její duchovní moudrost byla velmi vážená. A já bych ten příběh dal až za maličkou chviličku,
potřebuji teďka maličkou kratičkou pauzičku. Radku, neodběhnu si nám. Neodběhnu se nám, ne, jenom jsem se stlumil, abych vás nerušil. Takže pokračujeme dál, chceš písničku nebo chceš předěl nějaký? No, nějaký krátký předěl, minutku potřebuji. Dobře, tak dáme takový odlehčený. Cestu k rozšíření a využití svého potenciálu, žít naplno šťastný a spokojený život v zemi české, najdete na webových stránkách www.edemokracie.cz nebo e-koruna.com. E-mail e-koruna@email.cz. Souzníte s myšlenkami okolo e-koruny? Chcete přispět aktivně k vybudování udržitelných jistot, budoucnosti tvůrčí, prosperující společnosti? Pak podpořte projekt založením e-korunového účtu a pravidelnými nákupy od obchodních partnerů e-koruny. Nebo se staňte partnery a nabídněte své zboží a služby. Založení účtu je jednoduché, bezplatné a k ničemu nezavazující. Každý, i malý nákup nebo prodej pomůže stvořit vlnu tvůrčí transformace přicházející od lidí pro lidi. Nenechme si proklouznout mezi prsty jeden z nejdůležitějších momentů života. Vytvořit svět, ve kterém chceme my a naše děti žít. Nepromarněte šanci vzít si zpět moc, žít život, který chcete žít. Protože jinak ho za nás s radostí k obrazu svému vytvoří mocný a bude to úplně jiný svět. Přihlaste se i k pravidelnému odběru, ať jste při tom a nic vám neuteče v této převratné době, kdy se s vaší pomocí zhmotňují vize, přicházející od lidí k prospěchu všeho a všech. Sdílejte, sdílejte, sdílejte. Moc děkujeme, děkujeme, děkujeme. YouTube kanál Studio Morava Radek. Tak přátelé, byla tady písnička a konečně malý prostor taky pro mě, abych se tady nějak projevil. A my jsme se s Jirkou tady bavili, než ty upoutávky dozněly, a já jsem dneska mu říkal, že jsem byl právě na pustevnách na kolech, jsem si udělal takový delší výlet a seděl jsem tam u jednoho stánku se svojí známou, která už, s kterou se známe už možná 20 let, a ona říkala, já poslouchám Svobodný vysílač. A já říkám, jo? A říkám, to je chvalihodné, prostě to jsem rád, Čárko, že to posloucháš. A ona, teď se ona tak zamyslela a říká, to tam vyslá nějaký chlap a ten má strašně podobný hlas jako ty. Říkám, no, to byl asi tím, že jsem to já. A tak jsme se bavili a právě já jsem jí říkal, ona se bavila o tom, co poslouchá, a já jsem jí na tenhle pořad o e-koruně upozorňoval a říkám se mi, Čárko, tohle to je věc, kterou bychom měli podporovat a kterou bychom si měli, do které bychom si měli zapojit. A ona má tam takové dva stánky na pustevnách. A já jsem se tak nad tím zamýšlel, když jsem poslouchal Jirku, že všichni zakladatelé, všichni ti, kteří se budou zapojovat do projektu e-koruny, tak vlastně budou čerpat z toho výhodu, že budou preferovat ty lidi, kteří budou, jako kdyby ti, kteří tam přijdou a budou vyhledávat vlastně ty provozovny, které podporují e-korunu, protože tu e-korunu budou chtět podpořit a proto vlastně se budou vždycky dívat a budou ty peníze utrácet tam, kde ti lidi tu e-korunu budou nějakým způsobem prostě umožňovat, aby se směňovala, aby vlastně rostla, aby se dál rozvíjela. A to je možná ten cíl, který bude taková ta neviditelná výhoda, kdy možná tak trošku egoisticky ti zakladatelé, ti členové se budou vždycky dívat, hele, tady máme 10 třeba hospod, tak do které si půjdeme sednout, kde si půjdeme dát to kafe, a tahle sta bere e-korunu, půjdeme do téhle. Takže jo, začíná to být takové jako lehonce
konkurenceschopné a já se na to strašně těším, až se bude moct vybrat, kde ty svoje peníze dáme do oběhu. Ne, že bychom chtěli nějak upřednostit nějakou restauraci nebo nějaký obchod nebo něco, ale kdybychom chtěli této myšlence, této vizi, kterou tady prosazujeme, dát zelenou, chtěli bychom ji podpořit a budeme ji podporovat třeba i tím způsobem, že ty peníze, které máme možnost někde utratit, tak změníme právě tam, kde ta e-koruna bude dávána v život. Jiří, prosím. Ano, upřednostníš život, upřednostníš lepší budoucnost, jo. Jsou to maličké střípky, které to hromady dávají k ten překrásný obraz, jo. A je to taková nedílná ta, jo. Úplně jsem se zasnil, jak jsi to říkal, tak jsem si to představoval. A já musím ještě, dřív než budu pokračovat, tak když máme takovou jako malou přestávku v tom povídání, tak já musím na sebe dneska něco prozradit. Jednak jako teďka jsem si přepnul mikrofon z jednoho na druhý, takže se zlepšil zvuk. Mě Radek na to upozornil, že to... já jsem si koupil jako hodně dobrý mikrofon, myslel jsem, jak ti neudělám radost, a ve skutečnosti to bylo ještě horší. No. Chtěl jsem chtěl jsem vlastně tak nějak dát do éteru informaci, která je dneska aktuální. Jsem se vrátil vlastně, já nevím, ve 4 hodiny z úřadu, protože jsem právě podal přihlášku a na kandidaturu na senátora, vlastně, takže jsem kandidát na senátora za 72. obvod, nebo 72. okrsek Ostrava město. Týká se to Ostrava, Poruba, Hlučín a tak podobně. A při té příležitosti vlastně nejenom, že budu nějakým způsobem se snažit zavést e-demokracii vlastně v praxi, to znamená, že jako senátor si chci vytvořit takovou jako kdyby pracovní skupinu toho senátora. Ten systém, tak jak by měl ve skutečnosti fungovat. To znamená vytvořit si z těch lidí jako skutečně tým, spolupracující tým. Bude to taková hvězdička, taková ukázka toho, jak by to mělo fungovat na všech úrovních, nejenom co se týká jednotlivých senátorů, ale samozřejmě hlavně teda členů parlamentu, ministrů a tak dále. Jo, aby jsme to nějakým způsobem začali stavět a ukázali v praxi, jak to vypadá. I když to nebude úplně, ale možná že to půjde vidět. A mimo to, právě budu dělat ještě tu věc, že se pokusím vlastně z těch, protože někde se začít musí, jo, to, Je to mrzuté, ale spojím vlastně dvě věci dohromady a vytvořil bych z těch maličkých, protože to jsou poměrně malé nebo seskupení malých obcí vlastně v okolí Ostravy, a samozřejmě Ostrava Poruba je velká část Ostravy, ale mně se teďka jedná o ty maličké obce, že bych tam nějakým způsobem vzal a začal propagovat tu e-korunu v takovým stylem, že bych tam postupně jako systematicky zapojoval ty jednotlivé živnostníky a tak dále, aby i e-koruna začala fungovat vlastně v téhle části. A hlavně si to vyzkouším, jakým způsobem se s těmi lidmi mluví, na co se ptají, na co je třeba odpovědět a tak dále, protože jsem asi ten, předpokládám, že jsem ten, kdo o e-koruně ví maximum informací, a kdo jiný by to mohl vlastně nějakým způsobem dát do světa a zjistit vlastně, na co se lidi ptají a nějakým způsobem to vylepšit k té dokonalosti, aby to potom mohli převzít další a další, a pokusím se vám vlastně ty informace tady předávat, vlastně jak se mi daří a
a na co se ti lidi ptají a jaká je reakce a vůbec jako, jaký to má význam a dopad vlastně v těch regionech a co se tam děje. No, bude to dobrodružství, takže moc se na to těším. No. Mimo to ještě vlastně ještě další věc. Měl jsem poprvé vlastně zkušební výtisky vlastně certifikátu. Jsou tam, jsou ve hře, jsou dvě možnosti, ale pravděpodobně no, ještě to umístím na edemokracie.cz, abyste mohli dát na výběr. Já vás teďka nebudu ovlivňovat nějakým způsobem, co dostalo více hlasů nebo ne, nevím teďka, jestli tam nějaká taková funkce asi není, taková funkce tam nebude. No, aby to zůstalo skryté, jo, o tom jde, aby se neovlivňovalo. No, zkusím to nějak vymyslet. Každopádně jsou dvě verze, mimo to jsem nechal udělat, protože to bylo takové neúplně dokonalé, tak takovou jako takové malé vylepšení. Vlastně nechal jsem udělat raznici toho velkého E i s tou korunou a ta se bude vlastně do loga, vlastně, které je na té horní části toho certifikátu, tak se to logo vlastně prorazí a vlastně dá se to v té zlaté folii, nebo jo, že to bude krásné zlaté E s korunou. Takový ochranný punc, vlastně, ať ten dokument vypadá opravdu moc, moc a moc pěkně, takže sice to samotné, jako to ražení, jo, ten certifikát stojí 17 korun a 25 korun stojí právě to vyražení, jo, ale bez toho by to skutečně nebylo by to úplně. Takhle to bude fakt jako moc, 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 moc pěkné, si myslím, doufám teda. Pokud by to nevypadalo hezky, jako s tím zlatým E, tak se to každopádně udělá jenom, že by se to prorazilo, že by se to jenom zvýraznilo to E a protlačilo vlastně skrz. Jo? Takže tam bude taková, jak to, no prostě protlačení. Takže to je ta jako varianta. Nicméně tu raznici ještě, ona stojí 700 korun, tak tu využijeme i do budoucnosti na různé jiné, já nevím, kdyby se třeba dělali diáře nebo něco takového. Jo, na každou věc, která potřebuje raznici, tak na to se to dá použít. Mimo to jsem ještě nechal udělat logo vlastně a ten nápis, který je v tom kruhu, tak je ve slovenštině. Zatím jsem to posílal prvním vlastně lidem, kteří jsou ze Slovenska, kteří jsou zakladatelé čerství, noví, tak jsem jim to, jestli je to správně, napsali, že ano, doufám, že tam není ještě dřív, než se to bude nějak tisknout nebo něco s tím dělat, tak to nechám zkontrolovat ještě, ať to máme fakt jako jistotu, že tam nevytiskneme to nějak špatně, protože mám dojem, že tam je slovo jako soudržnost, je soudržnost a nevím, jestli je to správně, protože takhle jako ze slovníku na internetu mi to nevypadlo, že by, jo, soudržný a tak, ano, ale soudržnost, jestli je ve slovenštině jako správně, jestli je to ten tvar, jestli to nemá být trošku jinak. Tak a teď k tomu příběhu, ať ho stihnem, protože ten je moc hezký a moc hodně vysvětluje. Takže kdysi dávno žila na světě žena Mistr Vidya. V překladu ze sanskrtu znamená znalosti. Měla žáka se jménem Amrit, nesmrtelný. Když žák vyrostl, Mistr Vidya mu řekla, ty jsi zmužněl, umíš kontrolovat své myšlenky, víš, jak zvládat svůj hněv a ovládat emoce. Můžeš vyrazit do světa. Jsi připravený na to, abys mohl najít a poznat jediné zrno pravdy. Na to Amrit odpověděl,
Mr. Vidia, děkuji vám za moudrá slova a dobré skutky, které mě naučili mnohému. Ale můžete mi alespoň napovědět, kde mám hledat jediné zrno pravdy? Mr. Vidia se jen usmála a řekla, poslouchej svoji duši, ona ti ukáže správný směr. Jakmile vešel Amerit do velkého města, uslyšel zprávu, že král země pořádá velké shromáždění mudrců, kteří povedou diskuzi o smyslu života. Vítěze čeká imperátorská odměna 100 krav, jejichž rohy budou ověšeny zlatem. Amrit se rozhodl jít na shromáždění. Doufal, že se tam dozví, kde má hledat to jediné zrno pravdy. Ale stalo se něco neočekávaného. Když zazněla otázka, co je smyslem života, každý mudrc na to měl svoji odpověď. Jedna žena z mudrců řekla, tento svět je pro člověka dočasný přístřešek. Člověk se rodí se zaťatými pěstmi a snaží se dobýt svět. Ale odchází ze života s otevřenými dlaněmi a nemůže vzít s sebou ani smítko. Smysl života je v přáních člověka, která se rodí během života a tvoří pak jeho posmrtný osud. Muž z moudrých pokračoval v diskuzi. Člověk má velké množství přání, jako písku u moře, ale skutky člověka jsou ojedinělé jako žulové kameny, ze kterých se i skládá jeho život. Jeho dobré nebo špatné skutky se stávají jeho dobrým nebo špatným osudem. Smysl života se skládá z toho, co on pokaždé dělá tady a teď. Další žena z mudrců mu odpověděla. Činy jsou důsledkem myšlenek člověka. Pokud člověk jedná se zlými myšlenkami, bolest a utrpení ho následují. Jako kolo vlečky následuje nohy vola, který ji táhne. Pokud jedná s dobrými myšlenkami, radost ho následuje jako stín jasného slunce. Smysl života spočívá v jeho myšlenkách. Tak debata pokračovala až do odpoledne. Nakonec jeden z nejznámějších učitelů té doby, který se proslavil svou učeností, řekl. S emocí splanou myšlenky jako požár od blesku. Kým člověk byl včera, tím zítra už nebude. Naučit se získávat zkušenosti ze života znamená žít dvakrát. Smysl života je v životních změnách, které se rodí tvrdou prací a prožitky naší duše. Mezi mudrci nastalo ticho. A protože nikdo z nich neodpovídal, Amrit, který stál mezi obyčejnými lidmi, se rozhodl zúčastnit diskuze a řekl, život člověka plyne jako sen. Abychom pochopili jeho smysl, je třeba se probudit. Změny ve vnějším životě jsou užitečné pouze v případě, že vycházejí z vnitřního světa člověka. Vše, co je a co není na tomto světě, můžeme najít v naší duši. Poznání této pravdy je i smyslem života. Po těchto slovech se obyčejní lidé radovali a mudrci souhlasně kývali hlavami. Souhlasili s moudrostí neznámého mladíka. Imperátorskou odměnu dostal Amrit. A tak jeden den nečekaně získal bohatství a slávu. Po velkém shromáždění mudrců za Amritem přišel slavný učitel, který skoro zvítězil nad svými oponenty a kterému mladý muž tak nečekaně vzal vítězství. Zeptal se Amrita, co ho přivedlo do těchto krajů, a když se dozvěděl, že mladík hledá jediné zrno pravdy, radostně vykřikl. O chlapče, vy máte velké štěstí, dnes jste získal nejen bohatství a slávu, ale opravdového přítele a moudrého učitele. V těchto krajích mě každý zná, vyučují různé vědy, ve kterých se skrývá mnoho zrnek pravdy. Po rozhovoru se slavným učitelem Amrit utratil všechny peníze, aby se naučil různým světským vědám. Brzy se proslavil jako jeden z nejlepších učňů, který ovládl mnohé jazyky a všechny nauky tohoto času. Plný pýchy z dosažených úspěchů Amrit se vrátil do domu moudrosti.
Mr. Vidia v té době byla na zahradě. Potěšen setkáním začal vyprávět o svých cestách. Když jsem vyšel z domu moudrosti, stala se neočekávaná událost. V tento den král země uspořádal velké shromáždění mudrců. Šel jsem tam v naději, že najdu odpověď na hledanou otázku. Na shromáždění se vedly debaty o smyslu života. Řekl jsem svůj názor. A nečekaně jsem dostal císařské ocenění. Tak jsem v jeden den získal bohatství a slávu. Rozhodl jsem, že utratím peníze za studium u slavného učitele, abych poznal zrno pravdy. Ovládám spoustu znalostí v různých naukách a dokážu vyprávět o mnohých zrnech pravdy v každé z těchto věd. Tak Amrit začal vyprávět všechno, co poznal. Mr. Vidya pozorně vyslechla o jeho úspěších a získaných poznacích, jen se usmála a řekla: ukázal si svoji učenost. Všechno, čemu se naučil ve světě, jsou znalosti od rozumu. Ale to neznamená, že jsi našel jediné zrno pravdy. Abys mohl proniknout do podstaty posvátného, potřebuješ citovost, uvědomělost a porozumění. Mr. Vidya zvedla ze země plot nejbližšího stromu a ukázala jej Amritovi. Poznal si to, z čeho je utkán viditelný svět, ale uniklo ti to, z čeho se skládá a kvůli čemu to všechno existuje. Mr. Vidya rozpulila plot na dvě poloviny. Vyndala odtud semínka, která také rozdělila, a ukázala Amritovi jaderník uvnitř semene. Pomocí rozumu jsi poznal jádro, ze kterého vyroste velký strom. Ale jen s pomocí citovosti můžeš poznat neviditelné, tu životodárnou prázdnotu, díky které tento strom poroste. Semínka jsou jenom schránkou tvůrčí prázdnoty. Životodárná prázdnota je utkána z jediného zrna pravdy, ze kterého všechno vzešlo a ve kterém se opět rozpustí. Když jsi začal svoji cestu, tyto znalosti byly v tobě. Díky nim jsi získal bohatství a slávu. Ale své bohatství jsi použil v zájmu rozumu. Bohatství se dává, abys postihnul zodpovědnost. Bohatství světa náleží jen tomuto světu, ve kterém je všechno pomíjivé a podléhá smrti. Pokud bys použil bohatství pro blaho lidí, pak bys našel a poznal jediné zrno pravdy. Jehož částečka je v tobě. Ale co mám teď dělat, znepokojeně řekl Amrit. Nemám bývalé bohatství, abych mohl opravit svoji chybu. Na to Mr. Vidya řekla: pokračuj na své cestě tam, kde se zastavil. Pokračuj na své cestě se zkušenostmi, které máš. Získal si učené znalosti, které cení lidé, aby se naučili poznat viditelný svět. Jdi a nauč lidi těmto znalostem, avšak ukaž jim nejen to, z čeho je utkán viditelný svět, ale i to, z čeho se skládá a kvůli čemu to všechno existuje. Amrit byl překvapen. Jak mohu ukázat lidem to, co nevím sám? Mr. Vidya se usmála a řekla: staň se tím, o kom nevíš. Staň se sám sebou. Vždyť ty v sobě máš zrno pravdy. Tělo člověka je jen schránkou pro duši. Zdroj jeho podstaty. Najdi to jediné a poznej jeho. To je to nejdůležitější. Když poznáš zrno pravdy, poznáš i sebe. Amrit se zeptal: ale jak to mám udělat? Mr. Vidya odpověděla: použij svůj rozum pro dobro lidí a získej zkušenosti. Když počet skutků pro dobro kvůli poznání pravdy bude mnohem větší než počet slov od rozumu v zájmu ega, pak poznáš to jediné zrno pravdy. V tomto iluzorním světě je všechno pomíjivé,
jako přelud v poušti. Všechno, co na tomto fyzickém světě máme, nemá hodnotu, protože je prchavé. Musíme si pospíšit, naučit cítit duši a vnímat krásu, protože vše na tomto hmotném světě, včetně lidského života, není více než bublina pěny na mořském písku. Už od dob dávné minulosti se má za to, že duchovně bohatá duše je nejcennějším majetkem opravdového člověka. Podle představ by se v lidské společnosti pohybující se duchovním směrem měl zkoumání duchovna věnovat prvořadý význam. Vždyť poznání duše napomáhá poznání jakékoliv jiné pravdy, včetně pravdy vědecké. Existuje velký rozptyl idealistických a materialistických názorů na duši, dogmatických tvrzení, včetně tvrzení spekulativní povahy. Ale to všechno je vlastně hledání mnoha lidí v různých dobách. Počínaje mudrci, proroky, svatými a konče vědci, pedagogy, přírodovědci a prostými lidmi. A diskuze byly vedeny zejména kvůli nedostatku znalostí. Ale co je zajímavé? Lidé dodnes nechápou, že pokud by měli systematické znalosti o člověku a v prvé řadě o duši, měli by možnost, pokud by se řídili potřebami duše, ovládat snahy svého rozumu. Pokud by znali sebe sama, lépe by chápali všechny elementy, jež tvoří jejich život. Intuici, myšlenky, pocity, emoce, tajná přání, motivy chování, výsledky svých činů a tak dále. A v takovém případě, pokud se ony znalosti stanou nejen dostupnými, ale také pochopitelnými pro většinu, podařilo by se na světě bez práce vybudovat a schválit společnost dobroty a harmonických vztahů, o čemž lidé už tisíce let sní. Jak zachránit svoji duši? Ve skutečnosti na tom není nic složitého, pokud každý den svého života o tento cíl usilujete. Pak rozumíte své duši a tím znáte smysl své existence. K tomu samozřejmě potřebujete znalosti o sobě i o své podstatě a také to nejdůležitější v lidském životě. Pracovat na sobě. Člověk uvnitř sebe nese zrnka různých výhonků své podstaty, ale pouze jedno z nich je pravdivé. Proč člověk hledá smysl svého příchodu na tento svět? A je velmi znepokojen tajemstvím bytí až do samého odchodu. Protože i když je tady dočasně, má možnost změnit svou podstatu. Smyslem lidské existence na tomto světě je duchovní růst. Snaha o vystoupení ze stavu sníženého hmotného vědomí a přechod do duchovních výšin. Povznesení se, přeměna, vzlet do svého poslání a rozkvět všeho nejlepšího, co v sobě člověk má. Když člověk získává křídla seberozvoje, tato jej povznášejí do výšin poznání pravdy a zušlechťují jeho podstatu. Myslím, že o vnitřní struktuře člověka budu vyprávět někdy příště. Tyto znalosti jsou téměř ztracené v řece času, ale jejich ozvěnu lze na březích moderního světa najít. Takže co je to duše? Jak už jsem říkal, duše je pravou antihmotou, částicí zvenčí, z duchovního světa, ze světa Boha. Duše je součástí jenom lidské bytosti. Je to její hlavní potenciál, portál, přímé spojení každého člověka s duchovním světem. Není přítomná v rostlinách nebo zvířatech ani v žádné jiné materii, včetně té rozumné. Duše je zaváděna do formující se energetické konstrukce člověka 8. den po narození fyzického těla novorozence. Pokud se podíváme na strukturu fyzického těla, tak přibližným umístěním duše je oblast solar plexu, jinak řečeno faktický střed člověka. Ale není to ani solar plexus, ani srdce, ani jakýkoliv jiný orgán nebo systém orgánů. Není to mozek, ani rozum, ani vědomí,
ba ani myšlení, ani rozumové schopnosti. Všechno výše uvedené se nejeví být žádným produktem ani kvalitou duše. Toto všechno patří k hmotnému světu. Chirurgické odstranění, transplantace různých orgánů fyzického těla, například srdce, nebo krevní transfuze nemají s duší nic společného. Chtěl bych zdůraznit, že se duše nachází v energetické struktuře člověka a ne ve fyzické části této struktury. Duši má člověk jenom jednu. Je jediná a nedělitelná. Není žádný rozdíl mezi duší muže nebo ženy. Protože duše nemá pohlaví. Duše všech lidí jsou ve své podstatě stejné. A v tomto smyslu lze říci, že lidé jsou si velmi blízcí a zpříznění. Duše není hmota a proto se neopotřebovává, nestárne, neonemocní. Ve vztahu k hmotnému světu je dokonalá. Ale je nedostatečně individuálně dokonalá pro svět Boha. V důsledku opakovaných reinkarnací v hmotném světě je duše zatěžována informačními obaly. A co vlastně představuje lidská bytost? Lidská bytost během života představuje vícedimenzionální prostorový objekt, který je postaven kolem duše a má svoji rozumnou osobnost. Oku viditelná známá forma uspořádání fyzického těla spolu s jeho fyzikálně chemickými procesy a kontrolním systémem, včetně materiálního mozku, to je jen část celkové konstrukce člověka, která se týká třetí dimenze. To znamená, že se člověk skládá jednak z duše, s jejími informačními obaly, a dále pak z osobnosti a struktury skladající se z různých polí v jiných dimenzích, včetně fyzického těla, nacházejícího se v trojrozměrném prostoru. Co je to rozumná osobnost? V nové konstrukci, v novém těle, se formuje nová osobnost. To je to, jak se každý člověk vnímá. Ten, kdo dělá volbu mezi duchovní a materiální podstatou, analyzuje, dělá závěry, shromažďuje osobní zásobu pocitových a emočních dominant. Dojde-li v životě člověka v důsledku duchovního vývoje ke spojení jeho osobnosti s duší, pak vzniká zcela nová, vyspělá bytost, odlišná od člověka, která odchází do duchovního světa. To je ve skutečnosti to, čemu říkáme osvobození duše ze zajetí hmotného světa. Odchod do nirvány, dosažení svatosti a tak dále. Pokud během života člověka nedojde ke spojení osobnosti a duše, pak po smrti fyzického těla a zničení energetické konstrukce odchází rozumná osobnost spolu s duší na znovuzrození, reinkarnaci. A přeměňuje se pro lepší pochopení, řekněme hypoteticky, v subosobnost. Po smrti fyzického těla život lidské bytosti nadále přetrvává. V přechodném stavu má kulovitý tvar se spirálovitými strukturami. Do této formace je umístěna duše spolu s jejími informačními obaly, subosobnostmi z předchozích inkarnací, včetně osobnosti z předchozího života. Informační obaly, které se nachází kolem duše, představují pocitové a emoční shluky, přesněji řečeno rozumovou informační strukturu, kterou můžeme asociativně srovnávat se zvláštním druhem mlhoviny. Jednoduše řečeno, jsou to bývalé osobnosti z minulých životů. Těchto subosobností kolem duše může být hodně v závislosti na tom, kolik měl člověk reinkarnací. Subosobnost je osobnost, která byla aktivní v minulých inkarnacích její duše. Je to bývalá osobnost z minulého života s celou zásobou pocitových a emočních dominant, pozitivních nebo negativních, jež se nahromadily během života a jsou výsledkem její životní volby. Osobnost pravidla nemá přímé spojení se subosobnostmi. Proto si člověk nepamatuje na minulé životy a na zkušenosti získané znalostmi těchto subosobností. Ale ve výjimečných případech
a za určitých okolností je možný mlhavý pocit déjà vu nebo krátkodobý spontánní projev poslední činnosti před aktuální inkarnací subosobnosti. Toto je charakteristické především pro člověka v raném dětství. Ve studiích z oblasti psychiatrie existují zaznamenané případy dětí, u nichž se krátkodobě projevilo chování blízké hraničním poruchám osobnosti, přestože u nich nebyly zjištěny žádné zdravotní poruchy a jednalo se o děti se zdravými rodiči. Uvedu jeden příklad. Čtyřleté dívce se zdál opakovaný sen. Na pozadí světla stojí chlapec, který volá k sobě, ale nenechá ji přiblížit se ke světlu. Začala si stěžovat rodičům na tento deprimující sen a ve večerních hodinách projevovala nepředvídatelné a jí dříve nevlastní agresivní chování s neobvyklou silou. Čtyřletá dívka ve vsteku převracela stoly, židle, velkou skříň a nepoznávala svou matku, na níž směřovala svůj vstek v podobě obvinění jako nejsi moje matka, zemřeš a tak dále. To znamená, že slova ani toto chování nebylo pro dívku přirozené, ale spíše velmi typické pro subosobnost, která prožila reinkarnaci a nachází se ve stavu pekla. Tedy prožívá muka a bolest. Další den se dítě zase stalo normálním a chovalo se jako obvykle. To je typický příklad krátkodobého projevu negativity subosobnosti. To nejlepší, co mohli rodiče v tomto případě udělat, bylo aktivně rozvíjet inteligenci dítěte, rozšířit jeho obzor poznání světa a čekat na první vzestup, kdy se sformuje nová osobnost. K prvotnímu vzestupu dochází zpravidla v 5. až 7. roku života. Faktem je, že v raném dětství před prvotním vzestupem může docházet ke krátkodobé aktivaci předchozí osobnosti, tedy subosobnosti. Zatímco se formuje nová osobnost, tato se snaží proniknout do vědomí a převzít moc nad člověkem. Mnohem častěji se ale subosobnosti projevují u dětí mezi 3. a 5. rokem věku. Období, kdy nová osobnost není ještě sformovaná. Kdy tyto děti začínají mluvit z pozice dospělého, zkušeného člověka. Ve vzácných případech to dokonce mohou být podrobnosti o jejich předchozím dospělém životě, které ve skutečnosti v tomto věku nelze znát. Velmi často se také stává, že dítě vyjadřuje moudré názory v určitých otázkách, zjevně nepatřících k dětskému myšlení a někdy mysticky pořádně vyděsí dospělé. Rodiče by se neměli takových projevů bát a měli by jednoduše pochopit jejich podstatu. Když se osobnost dítěte sformuje, tyto projevy pominou. Takže každá subosobnost zachovává individualitu svého minulého vědomí v podobě tužeb a cílů, které dominovaly během jejího aktivního života. Osobnost, jak jsem říkal, nemá žádné přímé spojení se subosobnostmi. To znamená, že člověk si vědomě nepamatuje na své minulé životy. Nicméně na podvědomé úrovni se tento vztah osobnosti a subosobnosti udržuje. Subosobnosti mohou mít nepřímý vliv na osobnost a, tak říkajíc, postrkovat ji k určitému chování nebo přijetí určitých rozhodnutí. K tomu dochází na nevědomé úrovni. Kromě toho subosobnosti jsou, obrazně řečeno, jako mlhavé světelné filtry, které výrazně brání přímému spojení mezi duší a novou osobností. Abych tak řekl, mezi zdrojem světla a těmi, kteří jej potřebují. Musíme si uvědomit, že všechny tyto procesy probíhají na úrovni energií. Proto budu pro lepší pochopení vysvětlovat pomocí obrazných přirovnání. Takže subosobnosti se nacházejí kolem duše. Můžeme si je představit jako rozumné mlhoviny. Na jedné straně jsou v blízkosti duše a ovlivněny touto velmi silnou antimateriální strukturou. Tak říkajíc, pociťují blízkost, dýchání věčnosti, přítomnost částice ze světa Boha.
Na druhou stranu jsou subosobnosti do značné míry ovlivněny tlakem hmotné struktury materiální podstaty. To znamená, že subosobnosti jsou sevřené mezi dvěma mocnými silami duchovního a hmotného světa. Tento neuvěřitelný tlak zažívají na obou stranách neustále, takže se každá subosobnost stává jakýmsi světelným filtrem na cestě uskutečnění spojení mezi aktuální osobností a duší. Stupeň zatemnění takového světelného filtru závisí na ve svém minulém životě nahromaděných dominujících životních rozhodnutí, preferencích, pocitových a emočních prioritách. Například, jestliže byl člověk v minulém životě dobrý, laskavý a udělal hodně pro svůj duchovní rozvoj, ale ne natolik, aby se konečně vymanil z hmotného světa, pak v této jeho subosobnosti bude více klidu a méně vibrací. To znamená, že prostřednictvím tohoto světelného filtru budou energie a impulzy do duše lépe procházet. A pokud člověk celý svůj minulý život strávil s prioritou materiálních hodnot, pak tento světelný filtr, subosobnost, bude mít hustší strukturu kvůli vyšším vibracím. To jest jeho propouštěcí schopnost, řekněme světla, pocházejícího od duše, bude mnohem horší. To můžeme asociativně přirovnat ke sklu znečištěnému sa zemi, které narušuje nebo hůře propouští pravé světlo. Jinými slovy, čím více v člověku za života dominovala jeho materiální podstata, převládaly materiální hodnoty, tím složitěji se mu potom povede, protože bude nositelem větší míry zkreslení. A jestliže je těchto subosobností se silnými světelnými filtry hodně, je pro nyní žijící osobnosti velmi těžké vyrovnat se s vlastní materiální podstatou. Velmi těžké odbočit z cesty materiálních dominant a pocítit svoji duši. Ukazuje se, že tento člověk příliš uvízl ve hmotě a je pro něj mnohem obtížnější změnit vektor svého života ve směru duchovního vývoje. Ale pro každého člověka, i když se nachází v této situaci, nikdy není pozdě tuto situaci zlomit, protože osobnost má životní sílu a právo volby. Jinak ji čeká totéž, co nyní zažívají její subosobnosti. Mimochodem, právě zkušenosti subosobností nepřímo ovlivňují projev člověka na podvědomé úrovni strachu ze smrti. Způsob, jakým se tyto subosobnosti cítí v nové osobnosti, je, řečeno jazykem náboženství, pro ně skutečné peklo. Po smrti těla osobnost, která se stala subosobností, dostává svoje zkušenosti a pochopení toho, co je ve skutečnosti materiální svět, co je to duše a jaký je její význam pro lidskou bytost. Ale v konstrukci nového těla se subosobnost již nachází v zoufalém stavu spoutaného rozumu, který všemu rozumí, zažívá silné pocitové a emoční bolesti, ale nemůže nic dělat, včetně toho, že nemůže své zkušenosti předat nové osobnosti. To je stejné, jako by tě zavřeli v těle, ale tělo už neslouží tvému vědomí. Nepodřizuje se a neposlouchá, co mu řekneš. Jinak řečeno, ti vůbec neslouží a žije si samovolně. A ty si to všechno uvědomuješ, ale nemůžeš nic dělat. Jen cítíš neuvěřitelně děsný tlak, znovu se opakující stejné chyby, nové osobnosti a svoji bezmoc změnit směr vektoru vynaložení životní energie. Mimochodem, odsud vzniká i strach, například klaustrofobie. Kořeny hlavních příčin, proč vzniká toto zkreslené vnímání prostoru, které vyvolává hluboký pocit strachu a paniky u člověka, jsou spojené právě se sektorem struktury člověka, kde jsou umístěny subosobnosti. Například, proč lidé přitahuje slogan žít věčně v těle, které používají mnohé sekty a náboženství. Psychologové to obvykle spojují s tajnými touhami člověka, které vznikají jako odezva
na iracionální strach ze smrti. Tanatofobie. Tato fobie má určité projevy chování. Jehož cílem je buď se vyhnout předmětu fobie, nebo snížit strach pomocí určitého jednání, dodržování náboženských pravidel, rituálu, projevem zvýšeného zájmu o takové informace, jako je věčný život v těle a tak dále. To znamená, že se lidé za to všechno jakoby schovávají před vnitřním konfliktem, který nedokážou vyřešit a který vyvolává iracionální strach, který je navíc doprovázen špatnými předtuchami. Odkud vlastně tento strach a obavy vznikají? Z podvědomí, a je to spojeno s pocitovými a emočními děsivými stavy subosobností, které již mají praktické vědomosti o tom, co je to smrt a znovuzrození. Obrazně řečeno, kvůli strachu z nedostupnosti věčnosti pro ně a následně i z jejich nevyhnutelné smrti, vzniká u lidí touha žít v těle věčně. To je jen jedna z tužeb materiální podstaty a její záměna podvědomá toho, k čemu duše prahne. A tím bych to dneska tak jako pomaličku ukončil. Mm-hmm. No, teda dneska to ani tak nebylo o těch hmotných věcech, jak o těch duchovních, abych ti řekl pravdu. Já jsem to víceméně, to byla taková znouzecnost, protože celkem byl to takový ten chaotický týden opět a popravdě jsem se neměl moc možnost připravit. No nicméně myslím, že jsem to vyplnil věcma, které jsou mnohem důležitější než všechno ostatní. No já si právě myslím, že jako kdyby, že to mělo svůj význam a že to opravdu bylo podnětné, protože se dotknul věci, o kterých tady běžně nemluvíme, ale kterých se Ekoruna jako kdyby dotýká nepřímo. Dneska si o tom mluvil přímo. Já bych to tak, jako, že to je takové doplnění spíš k vzdělávání. To jsou věci, které, nebo informace, které by měl vědět každý a které by měly být jako základem vlastně, jo, jako základní školou, no, života. Mm-hmm. No, mně se to teda hodně líbilo. Já jsem si právě vzpomněl na spoustu těch praktik, které běžně používám nebo o kterých uvažuju. A teď jsem poslouchal, jak jsi to větně spojil a našel si krásná větná spojení právě na některé ty smysly toho života, hlavně u těch přechodů. A je zvláštní, že spousta lidí právě v současné době vnímá, jako kdyby ten vnitřní přerod, nebo to, jako, že se nás něco dotýká, že tady něco je takového většího, které se nás dotýká a které je jiné, než bylo předtím, než vlastně proběhlo těmi léty různých duchovních obnov a duchovních, já nevím, kurzů a nauk, které jsme vstřebávali, že zkrátka se to tak nějak všechno spojilo do takové prosté duchovní praktiky, kterou jako kdyby jsme měli všichni po ruce, jako kdyby jsme je všichni se vraceli k něčemu, co moc dobře známe. A jenom nám tak nějak bylo předstíráno něco jiného a mnohdy jsme prožívali takové složitější konstrukty, které vlastně nám nic nedávaly a museli jsme se vrátit té prapodstatě a já si myslím, že dneska to tady v tomhle tom prostě našem vysílání bylo cítit. A já jsem moc rád, že jsme takhle mohli vysílat, že jsme zase mohli tu e-korunu, e-demokracii a, jak si říkal, ty e-vzdělávání na to pohlednout trošku z jiného soudku a z jiného ranku a já si myslím, že to bylo fajn. Hele, chci se zeptat, máš už představu, co, o čem budem, nebo na co připraví naše posluchače příští týden? No, já si myslím, že už budeme mít první nějaké náznaky toho, jako z praxe, jo? To znamená, že si budeme povídat o tom,
jak to začíná, jak začíná se e-koruna probíjet do světa, no, nebo probouzet. Jistně. Tak si dáme poslední znělku, kterou jste mi tady poslal, a potom se s posluchači rozloučíme a předáme vyslání, jestli si pro. Ano. Cestu k rozšíření a využití svého potenciálu, žít naplno šťastný a spokojený život v zemi české, najdete na webových stránkách www.edemokracie.cz nebo e-koruna.com. E-mail e-koruna@email.cz. Souzníte s myšlenkami okolo e-koruny? Chcete přispět aktivně k vybudování udržitelných jistot, budoucnosti tvůrčí, prosperující společnosti? Pak podpořte projekt založením e-korunového účtu a pravidelnými nákupy od obchodních partnerů e-koruny. Nebo se staňte partnery a nabídněte své zboží a služby. Založení účtu je jednoduché, bezplatné a k ničemu nezavazující. Každý, i malý nákup nebo prodej pomůže stvořit vlnu tvůrčí transformace přicházející od lidí pro lidi. Nenechme si proklouznout mezi prsty jeden z nejdůležitějších momentů života. Vytvořit svět, ve kterém chceme my a naše děti žít. Nepromarněte šanci vzít si zpět moc, žít život, který chcete žít. Protože jinak ho za nás s radostí k obrazu svému vytvoří mocný a bude to úplně jiný svět. Přihlaste se i k pravidelnému odběru, ať jste při tom a nic vám neuteče v této převratné době, kdy se s vaší pomocí zhmotňují vize, přicházející od lidí k prospěchu všeho a všech. Sdílejte, sdílejte, sdílejte. Moc děkujeme, děkujeme, děkujeme. YouTube kanál Studio Morava Radek. Takže přátelé, slyšeli jste, tohle to byla výzva spolu s tím i s takovou upoutávkou na náš kanál, který je na YouTube, takže určitě se nás přidejte do odběru, určitě nám klikněte, třeba nám něco napište a my se na vás budeme těšit tady s Jirkou zase za týden, protože přineseme nové zprávy a tento systém, pokud jsme tady v tom pojetí toho duchovna a bavíme se o tom, co nového by nám měla ta doba přinést, co ta transformace bude obnášet, všechno, co nám tady bude nabízet, jaké změny v životě nám přichystá. A my jste možná ani tak nepochopili, že právě jedna z těch změn je tady a právě teď tento pořad, který s Jirkou vysíláme, a bude možná znamenat tu obrovskou změnu, která nás naučí žít trošičku jinak. Takže já se s vámi loučím za Studio Morava, přeju vám krásný dobrý večer. Poslouchejte nás dál, je tady další pořad, vysílá Vítek z Tapin Radio, takže já poprosím ještě Jirku a budu se s vámi loučit a předávat. Takže jo, dobrou noc. Já ještě doplním jednu jedinou věc. Ty slova, které jsem tu přednášel, jo, tak nepocházejí ode mě. To jenom, to, ty jsi to řekl, že jsem to tak dal pěkně dohromady. Takže já se s vámi moc loučím, přeji vám překrásné dny, mnoho šťastných okamžiků všedního dne a těším se moc na příště. Hezký večer a dobrou noc. Tak, přátelé, krásnou dobrou noc a není důležité, od koho ty slova pocházejí, je důležité, že ty slova tady zazněly. Krásný dobrý večer.